Tak, dobrý den, dnešní video budou špízy. Budou to špízy z vepřového a hovězího masa a budou nejdřív opečené a pak dodělané v alobalu. Takže já jdu připravit maso. Takže si nakrájím takovéhle kousky, tohle už nechám celý. Takhle si to tady srovnám. Stejně tak vepřové maso. Pak to jenom lehonce naklepu, spíš to tak jako srovnám. No a budeme to píchat na špízy. No a teď to jenom takhle lehce srovnám. Není potřeba to nějak naklepávat. Osolím. Druhou rukou budu pepřit. No, takhle ještě pozbírám všechny ty drobečky z té soli a z toho pepře. No a dám si to na nějaký talíř a budeme pokračovat. A teď budu potřebovat klobásu, takže si ji nakrájím na kolečka. Těch špízů bude 6, do každého dám 2, tak je to 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 1 bude pro mě potom. Tak. Cibuli. Takhle ji můžu rozebrat trošku. Tak, dál potřebuju slaninu. Zase těch 12 kousků. Devět, 10. 11, 12, tak. Co ještě? Papriku. Papriku tady mám. Si to očistím, zase nakrájím těch 12 kousků papriky. No, až to budu mít, což bude za chvíli, tak začneme napichovat na jehli. No a teď je to samozřejmě, se to musí takhle napíchat na tu jehlu. Můžete, já jsem normálně se to dělá takhle, že jo, když se to peče na grilu, ale když to budeme dělat v tom alobalu, tak můžete klidně takhle tímhle způsobem. Takhle střídavě. Tam prostě napíchám, tady mám jednu, tak ještě jednu, tady mám tak ještě jednu tuhletu. Tady si dám ještě slaninu, ještě jeden kousek hovězího a takhle, protože to budeme dělat v alobalu, tak tady mám nakrájený brambory syrový na takovýhle kousky a uzavřu to bramborou, jo? Bramborou tak, aby neprošla tím bramborem ta jehla. Protože by nám ten alobal to mohlo propíchnout. Tak. A jeden další. Tak ještě ten poslední takhle. Tady mi zbylo trošku slaniny, ale tak to nevadí. Takže tady mám ty špízy takhle. Pěkně si je srovnám a ještě si to takhle osolím.
Taky to ještě opepřím. No a dáme je do lednice a budeme pokračovat. Tak já teďka si připravím ten nalobal. Já tady mám jeden ten špíz, abych asi věděl, jak to bude dlouhý. Tak, takhle to přehnu a jedu zpátky. Vytrhnu. Teď to takhle přeložím. No a takhle to uzavřu, jo? Takhle to začnu jaksi překládat. Udělám z toho jako takovou vaničku. Tak, z druhé strany taky. No a budu potřebovat ty vaničky 3, protože myslím, že je tak velká, že se do toho vejdou 2 ty špízy. Takže takhle si to připravím a teprve pak budeme opékat. Tak ty lodičky si zatím můžu dát takhle na nějaký plech, protože s tím to potom půjde do trouby. No, dám to někde stranou a vyndám si to maso. No a teď já dělám to, že to takhle, ale to není to úplně nutný, že to takhle vždycky jenom jak si popráším moukou. Ono potom ta šťáva se jak si tím trošičku jak si zatáhne. Tak, pustím kamna. Dám tam kousek trošku oleje a budeme opékat. Tu pánev jsem si rozpálil takhle na sucho, takže si tam dám takhle olej. A už na nic nečekám a jedu. Pěkně zprudka opět. Takže takhle pěkně se to opejká, vidíte, už to má barvu. Musí to mít takovou tu opečenou chuť. Takže ještě chvíli a budu to přendávat tady do těch gondol. No, tak už to mám opečený, takhle si to tam jeden, druhý opatrně, aby se to neprotrhlo. No a tenhle ten ještě dám zase sem. No a jedeme druhý kolo. No a mám tady i to druhé kolo, jak tomu říkám. Tak a teď to tady chvíli takhle nechám a připravím si další ingredience a budeme pokračovat. Tak já jsem tady si připravil všechny ty zbytky, co mi zbyly z těch špízů, co jsem tam jaksi už nedokázal napíchnout. Tak ještě si tadyhle přikrájím kousek papriky. Samozřejmě i ta slanina, co mi zbyla, jak jsem si ji nakrájel takhle na kostičky. Tady ještě si nakrájím trochu cibule. Takhle asi půlka bude stačit. Hop. No a teď tady mám olivy, takže takhle na kolečka olivy. Samozřejmě, když je tam nedáte, no tak tam nebudou, ale oni tomu dávají takovou zvláštní chuť. No, mám připravený rajský protlak, tady mi zbyl brambor, no tak přece ho nezahodím, no, tak ho tam takhle hodím taky. No a tady mám tu pánev, ten vejpek od těch špízů. Takhle si do toho dám kousek másla. Zas to zapnu, všechno to tam dáme a budeme opékat.
Tak nejdřív tam takhle hodím tu slaninu, aby se hezky rozpustila. To ji tam dávám jenom protože mi zbyla, že jo, takže prostě ať to zpracuju všechno, co jsem si připravil. Tam můžu dát také cibuli, papriky, tam to tam všechno. Tu tomu uberu, ať to nejde tak moc. Tak můžu si je takhle proplak, 1, 2, to stačí. Tady to zastřihnu to vínem. Tady mám ten vývar. Takže takhle dvě a kousek nabíračky vývaru. No a připravím si žičku, ochutnám to. Takže určitě trošku soli. Trochu pepře. My tady pořád ještě máme děti, takže já chili tam dávat nebudu. Ale samozřejmě, kdo chce to mít ostřejší nebo pikantní, no tak si tam dá půl žíčky chili nebo čtvrt žíčky, záleží. Záleží na tom, jak moc to chcete mít ostré. Ještě jednou to ochutnám. Vidíte, že je to všechno jenom tak zlehka obdělaný, takže si to takhle dám sem, vypnu kamna, jestli se mi to povede, jo, povedlo. Dám si nabíračku, no a do každé té gondoly dám přiměřeně té šťávy s tou vložkou, samozřejmě rozdělím ji tam všechno. Si stěrku a to snad bude lépe. Tak všechno to tam takhle postupně rozdělím. No a to je vlastně skoro celý. Teď si tu kondolu takhle vemu, dám to k sobě pěkně. No a takhle to hezky uzavřu, pěkně to zmačknu, ten alobal k sobě, aby mi ta pára, ta šťáva z toho a ta vůně mi z toho neutíkala nikam. Pěkně se to zmačkne. Můžu pomalu, není kam pospíchat. Protože teď to dám do trouby na nějakých 160 stupňů, 165 asi spíš. No a nechám to tam hodinu. No. Za hodinu to vyndám a mám vaříno. Pak už to jenom rozbalím a dáme k tomu popečené brambory, hranolky, nebo co se komu líbí. A bude to hotový. Tak já si už to tadyhle trošku pomečkám, tak
Tak dobrý, musím pustit troubu a na hodinu to dám do trouby 165 stupňů. Tak hodinka je pryč, tak se na to podívám, musím opatrně, aby mi to neopadlo ruce. No, vidíte, je to horký. No, takže takhle ten špíc vemu. Takhle ho tam dám. Čekejte, mám špatnou přípravu. Takže je to horký, to bych neudržel. Takhle z toho to sundám. Ten druhý taky. Tak na to dám tu šťávu. No a k tomu se samozřejmě hodí hranolky, opečené brambory, něco takového. Takže špízy falobalo, ať vám chutná.